Priatelia, kamaráti, chcel som robiť video o zásahoch agentov ICE v Amerike a mrzelo ma, si hovorím, tak ja som Čech a Slovák, chcel by som robiť content, ktorý sa viac týka Česka a Slovenska, ale my tu nič také nemáme, takže musím proste o tých Američanoch. Zapnem tie internety, čo tu nevidím, Sugar Danny, českej influencerke, sa stalo vlastne niečo úplne podobné. Viete, tie videá, tam vyťahujú tie ženy s deťmi z aut, tam Minneapolis a podobne. Niekoho občas teraz zastrelia, aby ako reč nestála. Zrazu ma zachránila Sugar Danny, ja som len kúsok pozeral z toho jej videa, ale vyzerá to, že to je niečo veľmi podobné, tak poďme sa na to pozrieť. Asi Uberem, ale vzhledem k tomu, že jsme měli jet do Ikei, tak jsem jela jaksi autem. A jela jsem teda do Pirátského Kámo, začína to dramaticky. Bože, Uberem chcela, ako išla autem, no neviem, či znesieme celé pokračovanie. centra, out of all places. Prostě to je úplně ikonické. Mě zastavili fízlové a vzali mi řidičák za to, že jsem zhulená. Jakože nebyla jsem zhulená, ale chápeš. Haha, vtip. Na cestě za Pirátama. Geniální. Absolute genius. Hashtag absolute Som v šoku, kámo, nestačí to už? Zneseme to kúkať ďalej? Alebo už ako sme všetci hotoví? pirate. Hashtag pirát silnic. A neujela jsem moc daleko. Najhorší deň v živote, ja mám za sebou také, hej, keď ti oznámia diagnózu rakoviny a podobne, to môžeš povedať za najhorší deň v živote, takže ja sa fakt bojím, čo sa jej stalo. Teraz ako fakt som ako normálne napätý. Ze Staroměstské jsem se dostala až ke Karlova mostu. Jak je tam jakoby ta budova, ten klub nějaký, co to je, jak tím jakoby podjíždíte. Tam byla Kámo, čo sa tam stalo? Tam ju džihadisti zautočili, alebo čo ta sa... kolona. A já jsem stála v té koloně. Ježiš, stál v kolóne, bože. Tak zatiaľ dobré. A upřímně doteďka nevím, jestli to, co jsem udělala, bylo to, co jakoby vyprovokovalo ty lidi, jako ty policajty, co mě zastavili, ale Ukázal myslím si upřímně, že to bylo tím, že mě znali, protože jim bylo maximálně 25 oboum a byl to týpek a týpka a mega se podle mě ujebávali na tom, že jsem Sugar Danny a že mě zatkli za hulení. Jakoby oni mě nezatkli, ale zadrželi. Jo, vlastne aj nezatkli. Aha, dobre, to sa mi uľavilo. Keby ju zatkli, kámo, tak ako to ju potom mohli aj zastreliť vlastne. Tak to je v Amerike, vieš. My sa opičíme niekedy, nikdy nevieš, ako. Mě, jakože vzali mě do auta, you know. Takže vlastne vzali ju do auta nakoniec. Aha, trošku sa mi uľavilo už, ako. Dobre. A ještě mi týpek řekl, věřím, že pouta nebudou potřeba použít. Shut the fuck up. That's what I'm gonna Premýšľam, či Danny zažila nejakú fetišistickú fantáziu v BDSM štúdiu, alebo či to boli fakt policajti. Teraz som si není úplne istý. say. Shut the fuck up. Fucking zacházíte se mnou jak s nějakým kriminálníkem a jediné, co jsem dělala, je, že jsem hulila 2 dny zpátky. Fuck you. Já jsem neřídila pod vlivem. Kámo, ja som nehulil nikdy. Ja som aj cítim teraz ako úplne podradný občan proste. Zbytočný človek. Byla jsem v té koloně a nevím, jestli to bylo to, co je vyprovokovalo, myslím si, že to bylo spíš kvůli tomu, že mě znali, ale je kolona a já si takhle prostě rozbaluju vapíček a prostě Už začína teraz tá story. Teraz začína. nemám ruce na volantu, sedím a rozbaluju si vapík reálně. A teďka se ta kolona jakoby trošku jakože posunula, takže jsem popojela a takhle mám prostě ruku na volantu a jak akorát projíždím přímo kolem těch fízlů, tak si prostě Dával som si dneska lietiť na tlak, ty kokos. Aby som to vydržal. Myslím, že hej. potáhnu z vejpu a ještě s něma udělám, vole, oční kontakt. Každopádně, potáhla jsem si z toho vejpu a myslím si, že by to mohlo toho člověka jakoby vyprovokovat, ale myslím si upřímně, že to bylo kvůli tomu, že mě znají. Kámo, a teraz prišli k autu, no ma ju zastrelili ako v tej Amerike. Na nervy, sorry. Nicméně jedu a ve zpětném zrcátku vidím, jak oni z té kolony reálně couvají. Oni jeli takhle a já jsem jela takhle směr Karlovo náměstí. Pochopili? Ona jela takhle a oni ako takhle couvali. To je presne jak ten ice. Takto začalo to presne v tej Amerike. A oni takhle začali prostě se vycouvávat a zařadili se přímo za mě. Stáli za mnou a nic se nedělo. Jeli za mnou doslova 10 minut u toho grom obchodu, kde se takhle sjíždí dolů na tu náplavku. Na mě začali houkat. Houky, houk. A já jsem byla jako, no tak to mě poser. Kámo, ako tam má nervy, už by som bol dávno ako úplne hotový. Takže jak se sjíždí dolů na tu náplavku, tak jsem tam jakoby najela a oni mě takhle jakoby Našťastie len jakoby, keby tam úplne najela, tak neviem, čo by sa stalo. dojeli jakoby dost daleko ode mě, přede mě. Keď jakoby najeli, tak ona jakoby taky najela a oni potom jakoby dojeli dosť daleko před ní. Stáli. Nic se nedělo, nikdo nevycházel, nikdo se ani nedíval.
nic se nedělo a já jsem si řekla, OK, tak oni asi nejdou po mně. Tak jsem reálně vycouvala prostě zpátky do toho provozu, zařadila jsem se a oni rázem za mnou v tramvajovém pruhu. Ja ani nedýcham, kámo. Upřímně bych jela asi Uberem, ale vzhledem k tomu, že jsme měli jet do Ikei. Počkaj, a nejaký koniec? Kde to má koniec? Jo, no to je na Hero. My to monetizujeme ten zážitok. Počkaj, idem sa pozrieť, či Sugar Daddy žije stále, počkaj. Ja nebudem platiť Hero, sorry. Dosť bolo dramatu na dnes, hej. Nemusíme si to ešte ako preto. Krásne. Je, Turek, počkaj, čo? Turek si založí podcast, čo? OK. Dneska nevieš, či to je vtip, alebo či to je vážne v dnešnej dobe, takéto veci. No vyzerá, že žije. Ako normálne vyzerá, že žije. Tak sme rádi, že to prežila. Ja si dneska končím točiť, lebo ja som úplne vystresovaný. Jakože ju jakoby predieli a kontrolovali a dali skoro pouta. Kokos to znie aj ako začiatok nejaké scény. Nezačala ona? Ne. Kámo, že by... Ale jej sa celkom darí, ne? Ona to nepotrebuje robiť. Budeme to sledovať, hej? Úplne som rozvrkočený. Zastavím nahrávanie. Čaute.